Pooperační péče po operaci nosu je asi ještě mnohem významnější než u ostatních operací. Proto se jí musíme opravdu věnovat a má celkem zásadní význam na výsledek operace, na výsledný tvar nosu. Po té operaci nosu zhruba 2 až 3 dny nos musí být zatamponován, aby nedocházelo ke slizničnímu krvácení. Tamponáda se z nosu odstraňuje zhruba 3. den a potom již nos začne dýchat, takže taková ta nejhorší pooperační fáze, kdy jsou velké otoky kolem očí, můžou být i modřiny a špatně se dýchá. Vlastně vyjmutím té tamponády dojde k tomu, že nos začne volně dýchat a již se ta pooperační fáze snáší mnohem lépe. Nicméně, pokud dochází, a to dochází téměř u všech operací nosu, k zásahu do kostry nosu, musíme nos fixovat speciální hliníkovou dlahou, která je potřeba obvykle 12 dní až 2 týdny, to znamená 12 až 14 dnů po operaci. Po sejmutí té dlahy je potřeba ještě asi týden péče o kůži a promašťování kůže nosu, aby se ta kůže trošku vzpamatovala po té operaci, ale pak přichází fáze, kdy je potřeba provádět tlakové masáže, protože nos je operován sice zevnitř, takže žádné vnější jizvy vidět nejsou, ale dochází velmi často k plošnému jizvení, zejména nad chrupavčitou částí nosu, a tam je potřeba provádět masáže a sledovat, jak se ten tvar nosu po té operaci ještě mění nebo nemění a podle toho provádět ty masáže a další vylepování. Čili musíme počítat s tím, že po operaci nosu je pooperační péče ne ty 2 týdny, než se sundá dlaha, ale opravdu 2 až 3 měsíce, než ten nos tvarově stabilizujeme. To samozřejmě neznamená, že po té operaci nemůžeme 2 až 3 měsíce nic dělat. Zhruba měsíc je potřeba se trošku chránit před nadměrným sluněním, protože kůže po operaci nosu může být náchylnější k tomu opalování a k pigmentacím. Stejně tak kůže v oblasti lícních oblouků, kam většinou se běhnou modřiny a vstřebávají se nějakou dobu, čili sluneční záření a opalování zhruba měsíc po operaci nosu není vhodné. Stejně tak sportovní zátěž, kdy dochází k výraznějšímu překrvení tkání. Nedoporučujeme zhruba 3 až 4 týdny po operaci nosu, potom už celkem bez nějakého většího omezení sportovat můžeme. Samozřejmě je potřeba se vyvarovat u kontaktních sportů nějakého úrazu nosu. Ty masáže a tu péči o jizvy, které vznikají po operaci, si ještě podrobně vysvětlíme.